tudy půjdeme zpátky, bráško, tak nám posvítí zlaťáčky. Jsi u cíle, Ondro. Jen aby nás zase nepředběhl. Ještě se rozmysli. Ještě se můžeš vrátit. No ale to by mi táta dal, kdybych se z ničeho nic objevil doma a neuměl se bát. Naučit se strachu. Tady. Tě může přijít moc draho. Kdo se zatím odvážil, zaplatil životem. Ale když vytrváš, to ti slibuji. Čeká tě sláva. Čeká tě veliké bohatství, jaké si ani neumíš představit. Umím. Je jenom kde hledat. Krutivrko. Ale já hledám růži. A teď budu konečně první já. A prvnímu vždycky patří největší díl. Vydrž, Ferko! Počkej! Jaj, krutí vrko! Teď už se neohlížej. Nezastavuj. Jediný krok nazpátek. Jediný krok stranou a nepomůže ti ani tvá síla, ani tvá odvaha. Vejdeš, ničemu se nediv, na nic se nevyptávej. Pamatuj. Thank you.
Musíš tu zůstat celou noc. A připrav se na to, že ti bude připadat delší než všechny dny a noci, které si doposud prožil. Troufáš si. A ještě nic nevíš. Pamatuj. Třikrát tě bude pokoušet zlá síla. Od půlnoci až do raného úsvitu bude hledat skulinku v tvé odvaze. Nesmíš zradit svoje srdce. Nesmíš z hrdla vypustit bojácný výkřik. Jenom tak si zachráníš život. A nejen svůj. Kdybych se mohl divit, jakože nesmím. Divil bych se tvé kráse. A kdybych se mohl ptát, zeptal bych se, kdo jsi.